Bezesporu to bude po dokončení unikátní záležitost. O výjimečnosti skleněného modelu Bílé věže jsou přesvědčeni i samotní skláři z Nového Boru, kteří téměř rok a půl jednotlivé díly vyráběli a sami připouštějí, že výroba i montáž modelu je extrémně náročná a že velkou pracovní výzvu rádi přijali. Vyráběli jste něco podobného někdy historicky? Nevyráběli a nemáme to úplně přesně zjištěno, ale myslíme si, že ani nikdo před námi nikdy nic podobného nevyráběl, protože ta velikost a ta hmotnost celého toho objektu je tak velká, že vlastně historicky tam žádná reference podobného typu není. Skláři se během výroby museli potýkat s řadou nečekaných okolností. Nejtěžší bylo vymyslet, z čeho se to udělá, protože takhle velký bloky skla se nevyrábí, takže jsme si museli pomoct, že jsme lepili jednotlivý desky skleněný široký 1,9 mm speciálním lepidlem z Ameriky, které je tvrdé, drží pevnost a je průhledný. Krom toho lepení, o kterém jsem už mluvil, jsme pak naráželi i na problémy například s hutní částí, což je ta báň, protože tam opět jsme narazili na tu velikost, protože poměr 1:20 vznikl tvar, který byl svou velikostí tak obrovský, že samozřejmě jsme naráželi potom na to, aby jsme vůbec nalezli nějakého skláře, který by byl schopný tak velký objekt, který navíc není rotační, což je potom pro foukače ještě složitější, tak aby ho byl vůbec schopen vyfouknout, protože navíc jsme ho museli udělat tak silný, aby šel potom brousit do toho lesku, který pak vlastně přináší ten výsledný efekt v tom celku. Takže to byla taky jedna z dalších výzev a těch detailů technických jsme tam řešili celou řadu, protože samozřejmě se stále bavíme o modelu, který má dohromady téměř tunu. Tam pracujeme s poměrně velkými hmotnostmi a pro ruční práci samozřejmě ta velká hmotnost je velkou překážkou. Model je vyroben asi z 500 kusů hutního a průmyslového skla a umístěn bude ve skleněném sarkofágu. Je nesen vlastní hmotou skla a nemá žádnou podpůrnou konstrukci. Unikátní skleněný model je součástí kompletní rekonstrukce Bílé věže. Ta by se měla veřejnosti po rozsáhlých opravách otevřít už v letošním roce.